to myslí jenom proto, že jí to... Jede závod od závodu, podívejte se, na skok 38 setin. I plán, že si jezd vynechá, stále platí, počítá se 4 závody. Majitelka 11 medailí z mistrovství světa už sahala po... Pomalejší než měla Marta Vasinová, tady byla trošku posazená vzadu. Žifrinová útočí na výkon Marty Vasinové, Žifrinová přijíždí do cíle. Zas až trošičku moc přidržela.